Sofinka poprvé na kole. Sophie's first time on the bike. Tak pojeď. Tak pojeď. Pojeď, šlapej. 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 Šlápni do toho. No, pojeď. Pomalu. Pomalu, neboj. Tak, pomalu. Pojeď. Tak teď stejně, když se jako jedu já. Tak. Hned se vrátím. Tak šlapej, no. No krásně ti to jde. Tak pojeď. Šlapej. Šlapej. Tobě to krásně jde. Tobě to krásně jde. Sophie. Sophie jede na kole. Ty jsi šikula. Teď to rozjela teda. You're going fast. Teď se koukej, tak tady tudy pojedu a jak to vyjedu dolů a nahoru. Tam nejedeme za Fandou. Fanda jede tam. František je trošku hbitější, víš, už na tom kole. My to ještě tak neumíme. Tak pojď. Tady pojedeme. Fanda zase přijede, neboj, Fanda zase přijede. Tak šlapej. No šlapej. Šlapej, šlapej.